Zdar, zdravím vás všechny ze střechy z Rožnova pod Radhoštěm, z tovární budovy, kde máme 6. patře zkušebnu, a chci vás seznámit s naším novým bláznivým plánem, který spočívá v tom, že novou desku, která se jmenuje Made in China, natočíme v Číně. Když mě to napadlo a řekl jsem to kapele, kapela se zhrozila a říkala: Fili, dobrý nápad, ale prosím tě, možná není nutné jezdit tak daleko, kdo ví, si tam umí česky nebo anglicky, jestli tam nějaký studio mají, byl jsi tam, někdy nebyl. No. Nakonec se podařilo sehnat tam 3 koncerty v květnu, prvního hrajem v Šanghaji, třetího hrajem v Pekingu a desátýho hrajem v Shenzhenu, což je asi 60 kiláků od Hongkongu. A mezi tím třetím a desátým máme v plánu najít v Pekingu super hudební studio, pár jich tam je, už s nima jednáme a natočit tam novou desku. Pilujeme písničky, děláme na tom v podstatě každý den. Potřebujeme finanční podporu od vás, nabízíme různý druhy odměn, který si taky můžete přečíst, myslím si, že všechny mají svoji hodnotu. Máme připravený zvukaře, máme kameramana, který tohle točí, chceme natočit i film z Číny, který bude mít hodinu a bude fakt jako zábavný a nebude tak strašně korektní jako všechny ostatní zprávy, které z Číny přicházejí. To je zhruba všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji za vyslechnutí, děkujeme předem za podporu, děkujeme za sdílení, mějte se, čus.